ne, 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 nemáme ňa. Máte ňa? Nemáme ňa. Co děláte na oběd? Bonnie. Mami. Co máte v neděli na oběd? Už budou řízky za chvilku nakapávat. Už je 11. No 11, no. Bonnie, kao. Tabadí. První, co pozdravil sám, ty. Chceš pivko? Tabadí. Zavadí! Zavadí, zavadí! Nemačka, au, au, au! Zavadí! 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 Tak jsi bydlal? Bydlal? Jo? Já! Bydlal? Bydlal! Ty? O, tě vidím, má oboj! Čuk, čuk! Zdraví, čuk, čuk! A ňuk, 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 ňo! Ňuk, ňo! Ne, ňukťo, ňukťo. No kuat. No kuat, kuat. Kuat, kuat, kuat. To není čo. Jo do kelinku, ňukťo. Aha. Jo, kuat, kuat. Kuat. Tam kuat. A pro šperáka uděláme. Tam kuat, tam kuat. Ňam, ňam. Ňam, ňam. Navíky, papíky, ňam, ňam. Navíky, papíky. Ňam, ňam. Ňam, ňam. Úplně zbytečné se učit jazyky. Máš ty, Tome? Ty vole, ty. Máš nám vajca, lízátko? A ty rybky si dáme to lízátko. Tak, sedneme si tady, ne, kluci, co? Aspoň to máš projet to žárem. Co to máš? Uhoš, co to máš? Rybičky. Rybičky. Vysušené jak treska. Mekong. Já to mám i s vnitřostma. Já mám vysekaný. Vysekaný stehno. Jedeš, když do papálu. No.